S kamerou regionální televize CZ se nám podařilo dostat na jeden z největších světových motorkářských srazů. Ten se uskutečnil 10. a 11. srpna na Krymském poloostrově nedaleko Sevastopolu a uspořádal jej motoklub Noční vlci z Ruska. Ti slavili 30. výročí svého klubu. Obrovskou hudební motobike show, na které vystoupili přední ruští umělci, navštívilo tisíce motorkářů nejen z Ruska, ale i z celé Evropy, včetně České republiky. Na motorce jezdím už asi 20 let a chtěl jsem vždycky nějaký klub v České republice a tady to nám přišlo tak blízký, že jsem se rozhodl udělat něco pro to, aby jsme mohli vstoupit do toho klubu. Mladí lidi dneska absolutně neví, ve školách je neučí, prostě to, co učili ještě nás, jo, co se událo, jaké to byly hrůzy, zvěrstva. My se snažíme těm lidem to připomínat a snažíme se prostě tu historii, aby někdo nepřekrucoval, nepřevracel. A to je pro nás strašně důležité. Jo, u nás třeba teď v České republice bude 21. září obrovská akce, velká akce, jo, kdy děláme charitativní akci pro dětskou onkologii Brno. Jo, kde opravdu chceme těm dětem pomoct, chceme prostě jim udělat v tom jejich těžkém životě nějakou aspoň malou radost. A tohle jsou takové ty ideje a věci klubu Nočních vlků. Program samotné motobike show pak měl tyto ideály vyjadřovat. Тысячи специалистов из разных отраслей, начиная там от механиков, сварщики, электрики, постановщики, сценаристы, пиротехники. Это все в организме, я даже не могу вам этого сказать, потому что это таинство знает только один человек, это наш идейный вдохновитель Александр Хирург, который действительно гениальный и постановщик, и режиссер. То есть он научился как-то доносить даже до нас, в первую очередь. Факт, что грандиозный мотобайк-шоу се конала праве на Крыму 5 лет по такзване анекси, není pouhá náhoda. Potvrzují to i někteří zahraniční politici. Za všetkým je taký hlbší politický zmysel, preto lebo sa jedná vlastne o Krym, anexia Krymu, takže to sú dôvody, prečo by to malo byť práve tu. Ja som ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky veľmi rád sem prišiel a túto akciu musím podporiť, pretože ten termín anektovaný veľmi nerad používam. Ja som aj u nás v parlamente, aj v médiách vysvetloval jednu vec, že anexia je vtedy, keď násilím niekto niečo prebere, ale tu nebolo nič násilím. To je klasický príklad toho, ako má vyzerať demokracia. To znamená, že keď sa národ rozhodne urobiť referendum, alebo jeho predstavitelia, zúčastní sa toho referenda 98% ľudí a z tých 98%, 93% sa rozhodne pripojiť k Ruskej federácii, tak podľa mňa nič demokratickejšie nemôže byť. Noční vlci z Českej a Slovenskej republiky pak společne uctili památku padlých za druhé svetové války u památníku v Kače na Krymském poloostrově. Ono to je o srdci, ideách, které vlastně Noční vlky všechny spojuje. A když jsme vlastně mluvili s Andrejem, co pro to udělat, odpověď byla, pojďte s náma se podívat na naše věci, co děláme, pojďte s náma na motorce, na drogy obědy, jo, kdy jsem vlastně v tom roce 2017 pomáhal pořádat s Davidem, vlastně s kamarádem v Brně tuto cestu a pak jsme se seznámili s naším nynějším prezidentem Noční vlci Evropy, s Johnem, jo, který vysvětlil, abych pochopil, co vlastně je klub Noční vlci, vlastně MC, v čem to spočívá, co to chce potřeba udělat. Na motobike show byly vidět ty nejkrásnější silné stroje, krásné dívky a vše, co má na motosrazu být. Více informací o celé akci a o současném dění na Krymském poloostrově uvidíte v připravovaném dokumentu s názvem Česká stopa na Krymu. Jehož vysílání se připravuje na regionální televizi CZ.